Startujeme druhou hodinu a mým dnešním hostem je Honza Roháč a jeho ironingladies.cz. Honzo, pro ty z nás, kdo si nás právě zapnuli, představ se nám stručně, prosím. Tak já jsem Honza Roháč a žehlíme prádlo. Žehlíme ho s kolegou, žehlí ho naše paní, naše ironingladies. A žehlí to paní, který obtížně hledají práce. Mě to připomíná, žehlím dobře, žehlím rád. No, já nevím, ale jo, já si myslím, že ty paní fakt žehlí rády. Jako, že já si také rád. Myslím, že to někoho baví. Mě spousta mých kamarádek říká, že u toho krásně relaxuje, si u toho pustí film a vyžehlej tu haldu prádla, co tam mají. Jako fakt si to užívají, podle mě. No a pokud byste chtěli místo té haldy prádla koukat se jenom na ten film, tak se mrkněte na ironingladies.cz.